Ahoj, zdraví Zazy. Píseň je jeden z nejlepších lidských vynálezů. Může ti zlepšit náladu, motivovat, udělat atmosféru. A taky si můžeš svoji vlastní písničku napsat, vyrobit a dát do světa. Tohle je jediný kanál v češtině, který tě to naučí. Od začátku až do konce. Doufám, že už ho odebíráš, protože právě pro lidi jako si ty to celý točím a stříhám. Začalo to celý tak, že mě Bára oslovila na Instagramu, jestli bych jí v GarageBandu nenaučil. GarageBand má totiž jednu velkou výhodu. Je zdarma na všech zařízeních od Apple a je česky. Když sejmeš hlas různým mikrofonem, dostaneš jinou barvu. A ne vždycky si můžeš mikrofony vybírat. Stejně tak hraje roli akustika nebo umístění mikrofonu. Dneska proto budeme s Bárou tunit barvy. Ale ne černou, bílou, filajovou. U zvuku se barvy pojmenovávají hůř, pokud to vůbec jde. Jestli se o tom chceš dozvědět víc, na konci videa bude odkaz na podrobný díl o ekvalizéru. Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si na kolenou si zuby svý brousíš dál. Dělí tě míle od vlka bílé roušek. Tvoje svědomí nutí, abys jen utíkal. Je tam automatický. No a to je právě ono. Tady totiž máš ten automatický a to je tenhle ten modrej. No. Že tady máš basy, středy, vejšky. Když to máš na středu, já tady mám zase dva, to pak řeknu proč. Tak když to máš na střed, takhle, tak to nedělá vůbec nic. Tyhle ty takže tři... to dělám pak ničemu. To ano. Když to dáš na scénu, okay. To nic. Jo, ale když to jako tady budu s tím. Zase, ekvalizer je dobrý používat v míchačce. Jo, když si to zapneš, jak teď vlastně se nic neděje na ekvalizeru a když ho... No to je, no. Zase když vypneš diester, tak zmizele, jako máš tam sykavky slyšet a nemáš vůbec ten hlas, nemáš žádnou barvičku, že? Já používám ten ekvalizer jako dvojím způsobem, že napřed vyřežu to, co nechci, pak to zkomprimuju a pak přidám to, co chci. Jo, takhle vypadá křivka toho, co jsem chtěl. Jo, tím jsem ten hlas jako dostal do popředí, ale zase, když s tím člověk neumí a snaží se nějakým způsobem s tím pracovat, takhle máš analyzér, nebo a tedy přeložen jako analyzátor, dobře. Všechno je k mání, tak co ti brání vzít si. Kdybych to mohl zamrazit. To není až tak falešný. Všechno je k mání, tak co ti brání vzít si. Tak, to, co vidíš tady, jsou základní harmonické frekvence, kterýma ty zpíváš a ve volné řeči se tomu říká tělo. Tuhle tu frekvenci by měla jít přidávat nebo ubírat tyhle ty lows. A teď vidíš, že ty lows by přidávali a ubírali něco, kde ty vůbec nespíváš. Mm-hmm. To znamená, že ty pokud by si s tímhletím chtěla jako, přesně, protože jsi ve vejškách, což je další věc, že ty to nesmíš s tím ekvalizerem přehnat, protože když budeš zpívat tu sloku, tak budeš zpívat v jiných polohách a tudíž budeš mít to tělo jinde. Všechno je k mání. Ne, všechno je k mání, tady. Že jsi zase zpátky, nevěřím už na nic. Jo, to znamená, vlastně tvoje tělo by to chtělo, Co bych chtěla moje tělo? Jo, to znamená, tělo tvýho hlasu se nachází někde tady. Okay. Jo, to znamená, ty si tímhletím nobem, touhle tečkou přejedeš tam, kde to tělo máš a teď se můžeš tady rozhodovat už tímhletím knoflikem low, jestli ho chceš nebo nechceš přidat. Ještě tady máš tělo široké anebo hubené. Jo, s tím, že obecný pravidlo, když přidáváš, je lepší nechat tam tlustší tu věc, malinko, to je možná moc. A když jako chceš něco vyříznout, něco, co ti vadí, to znamená uděláš toto, tak je lepší naopak používat jako uší ty křivky. Ale zase není to jako pravidlo. A ještě, možná, abych to udělal úplně jednoduchý, tak tady dáme voice, a tady určitě bude female vox. Jo? Tak zkusíme dát female vox, což je nějaká... No tímhle já bych šla úplně jako počáteční. Jasně, přesně tak. Než abych já ty čudlíky... Jsem unavená a blomína. Dobrý. Jo, tak tady máš nějaký female vox. To znamená, že tady máš přidáno něco, tady máš přidáno něco, tady máš přidáno něco, což je jako... Mě to zajímalo. A tím spíš na pohádky, uklid svoje knížky, stejně se z nich práší, jednu už si ztratil, a to hned tu naší. No, vypadá to, působí to, že to je čistší, no. Můžeme mrknout ještě na další Buď tam dvojku, no.
Tady třeba už je a ta zajímavý- je v mojí poloze víc. třeba. No, Jenom jsme se vyspali a náhle byla zima. už to vypnu. A ten uzlík vzpomínek mě vážně nedojímá. To není úplně jako blbej preset. Ne. No. A To teď jde super. ještě o jednu věc, kterou tady v těch presetech vůbec nezohledňují. Všechno je k mání, tak co Ty pod touhletou hranou dole vůbec nespíváš, přesto se tam něco objevuje, což bývají různý rytnice, různý Jo. bordel. Tenhle bordel se dá, jak ti tenhle obrázek už naznačuje, tak se dají takhle říznout. ti brání vzít si. Takže můžeme, Na kolenou si zuby svý Použijeme. brousíš. proč ne? Dobře. Hele, jenom tyhle ty věci, co jsem tady zkoušel, Overdrive a Exciter, tak já ti jenom ukážu, co se stane, když to vypnu a co se stane, když to zapnu. Jenom tak jako, Všechno je k mání, tak co ti brání vzít si. tomuhle říkám nuda, Všechno je k mání, tak tomuhle říkám zábava. všechno je k mání, tak co ti brání vzít si. Jinými slovy, tohle to je zkreslovač a tohle to je rozjasňovač. Ano. A když to použiješ Prostě to halo, s mírou, ne, hal to není, protože Vlastně hal je tady. Všechno je k mání, tak co ti brání. No, teď tam taky nějaký hal Je tam právě halo. Tak já to Furt tady tam úplně dám je. do hajzlu. Všechno je k mání, tak co ti brání vzít si. A teď, když vypneš tyhle ty udělátory, Všechno je k mání, tak co ti brání. zatímco s tímhletím to je takový, Všechno je k mání. Barevnější. takový barevnější a to je přesně to Taková samo. větší uchačka. Tyhle ty věci ti zabarvujou hlas a musíš je ale použít s citem. Nesmíš Ano. to jako, jo, tady vidíš harmonický, přidává ti to harmonický na vejškách, To je dobře. to jo, potřebuju. což je někde jako hezký a tady to zase ti přidává zkreslení, ale jako mírou, kolik to tady víš, že to používám 3 decibely a můžeš to použít klidně jako do, a takhle, teď když, Všechno je k mání. jo, tady krásný. je to nádherný, No. to samý, když tady to zmrvíš. Všechno je k mání, tak co ti brání vzít si. Cílem bylo, aby to znělo trošku jako nadejchaně, ne? Aby to znělo Aby to znělo Všechno je k mání. přesně tak. Víš, o čem jsem tobě a Báře ještě neříkal? O prostoru. Už příští pondělí se mrkneme na reverb a delay. A zlehka, ale jenom zlehka se dotkneme masteringu. Zatím klikni do popisku a dej si hotovou píseň do svého playlistu nebo si stáhni celý projekt v GarageBandu, ať zjistíš, co jsme v Aranžia Mixu schovali za poklady. Odebírej kanál a napiš, jak ti to v GarageBandu jde a co se chceš dozvědět. Čau!